Zdarec, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa 2.4.0 a Wizard, to byla pro mě jedna velká otázka a jak se to s tím porvalo a jak to je, tak to si teďka přiblížíme. Myslím si, že osobně s takovou lehčí nadsázkou můžu říct, Wizard patří mezi jedny nebo nejlepší klásy, co se týče sola v současné době, protože neuvěřitelně v rámci toho, jakou potřebujete výbavu, se dokážete dostat strašně daleko. A já mám Paragon kolem 400 na té sezóně teďka a dostal jsem se bez problému na 55, úplně jak malinu jsem to dal. Takže něco k tomu samotnému buildu, co je potřeba. Takže potřebujete celý set tady tohodle. Je to ten Magnum Opus, Delzer, Magnum Opus, nebo jak se to jmenuje ten set. Potřebujete všechny části. Ten set způsobuje to, že vy když hodíte Arcane Orb, Energy Twister nebo Explosive Blast, tak vám to redukuje cooldown vašeho slow timeu. A kdykoliv dostanete jakoby nějaký damage, nebo stojíte prostě v tom, když to řeknu jednoduše, v tom slow timeu, tak máte o 50% menší damage, jo, dostáváte. Základní věc, co potřebujete vědět. Samozřejmě to redukuje, když se podíváte, že když klikám primárem, hodím to znova, klikám primárem, tak to redukuje hrozně rychle cooldown slow timeu, takže jich tady mám tolik. Co se týče vlastně toho posledního, tak jak všichni nepřátelé, kteří jsou chyceni uvnitř téhle bubliny, v který stojím, když to mám takhle přiblížený takhle, tak dostávají o 2000 větší damage, jo, procent. Ale dostávají to samozřejmě jenom těma spellama, které jsou tady vypsané, tak abyste v tom nebyli. Teďka, co se týče wristu nebo braceru, důležitý jsou tady tyhle, prosím vás. Za každého stunnutého nepřítele máte o 11% damage redukovaný, vlastně damage, co do vás jde. Důležitá věc, protože tady v tom buildu budete hodně stunovat, vysvětlím to později. Co se týče neku a ringu, tak tady se to jede v současné době na tohle. Nemám úplně nejlepší, říkám, je to provizorní, protože mi nepadly ještě ty nejlepší a ty, co jsou úplně nejpotřebnější, ale já vám tady chci ukázat, co je na to potřeba. Potřebujete tady tenhle set, ten Endless Walk, potřebujete k tomu ten neck a potřebujete k tomu ten ring. Nemám oba nejlepší a nemám ani dokonce tenhle s dírama, protože není tak jakoby dobrý, jak jsem potřeboval a nepadl mi zatím lepší. To umožňuje to, že kdykoliv se hýbete, tak damage taken je redukovaný o 50% a když stojíte, tak damage, který dáváte, je zvýšený o 100%. Jo? To je právě důležitý, to je právě tady ten buff. Když se začnu hejbat, tak vidíte, že se to začne přesýpat tady jak hodiny, jo? Že to jde zas do redukovaného damage a do zvýšeného damage a takhle se to různě střídá. Co se týče tady tohohle ringu, používá se buď tady Convention of Elements, anebo tenhle Halo, záleží na vás. To způsobuje to, že kdykoliv dáte Ice Armor, tak pokud vás hitne váš nepřítel, tak za třeba 10%, nebo za, pokud vás hitne nepřítel a ubere vám 10%, nebo více jak 10% vašeho života, takže v současné době by mě hitlo za 80 tisíc, tak to automaticky má šanci, že to za 55, 56%, nebo kolik tady je, to vykástí Frostnovu. Vy, co vy zahrajete, víte, že Frostnova zmrazí nepřítele, takže to furt zmrazuje v podstatě nepřátel. Když je kolem vás hromada, tak to docela strašně moc procuje. Co se týče těch gemů, tak gemy, Bane of Stricken, důležitá věc, tenhle musíte mít, v tom se to jede. Druhý je samozřejmě Bane of Trapped, můj oblíbený a myslím si, že v současné době asi nejvíc používaný. A třetí, pokud máte to štěstí a máte fakt možnost těch tří, tak si nacpěte tenhle, protože redukuje damage, co dostáváte a když jste pod půlkou života, tak veškeré rezisty jsou zvýšeny o 85%, takže neuvěřitelně vydržíte. Další věc, kanajina kostka. U kanajiny kostky, já tady mám v současné době, jsem měl tady tohle, ale to je blbost, tady musí být ta Aquila. Unstable Scepter, základní webka pro vás, kterou musíte mít. Já nemám bohužel tady jakoby originál, mám tady jenom vysoký damage, nepadla mě, neměl jsem štěstí, ale padla mě nízká, jak jsem si to udělal. To znamená, že váš Arcane Orb vyvolá další výbuch, pokaždý, když bouchne. Ukážu vám to pak v praxi, jak to vypadá. Aquila znamená to, že když jste na 90% vašeho resource, což je vlastně vždycky tady tohle, tak damage, co dostáváte, je snížený o 50%. A teď mám Convention of Elements, jak jsem říkal, buď Halo nebo tohle. Jede se to asi v tomhle stylu, jo, když vám to řeknu. Teď, když se podíváte, tak mám kdybych začal hodně kástit, tak zmizí. Ale když si to budete držet, tak když se na to podíváte, tak permanentně máte vyhozený nějakých 33 milionů tokenů, což je paráda, s tím, že pokud se začnete hejbat nějak extrémně,
tak jakoby tam jde ještě ten tok, že se to tady předělává a hází to se na druhou stranu, jakoby ty váhy se předělávají. Co se týče beltu, signature spells, to je prosím vás strašně důležitý, to tady málo lidí dává a je to strašná hloupost, když to tam nemáte. To znamená, že váš Spectre Blade, tudíž váš primár, co nabíjíte, rychleji regeneruje vlastně vaši power, tudíž máte víc damage taken redukovaný a máte i častěji, protože to rychleji střílí, tak rychleji vám to obnovuje ten cooldown tohle, protože to rychleji tíká, takže to si musíte uvědomit. Jak se to jede? Důležitý je hlídat si, abyste měli non-stop tady tohle. Co se týče vlastně vašeho pohybu, tak neustále musíte být v bublinách. Jo? V bublinách a portovat se, když už tak párkrát seknete, aby se vám to resetlo, hop, a portnete se do další. Tak se nejlíp pohybuje. K samotnému buildu Spectre Blade, důležitá věc, co se mi tady líbí, je vlastně tahle runa Barrier of Blade, která, v který se to jede podle mě asi nejvíc, která vám dává za každý cast protektivní shield ze 4% vašeho života jakoby v tom damage. Slow time používám runu Exhaustion, protože ta způsobuje to, že všichni, kdo jsou vlastně v tom slow timeu, tak vám dávají o 25% méně damage, což je super. Teleport, wormhole, emergency situace. Někdo používá jiný, já používám tenhle, protože mi to vyhovuje. Tohle je důležitá věc. Explosive Blast je váš vlastně druhý největší damage ability, který vám dělá největší bordel další. Používá se Chain Reaction, protože tyhle ty nejsou špatný, ale v součtu vám tohle dá největší damage, když si to spočítáte. Jo? Takže používá se Chain Reaction. Ice Armor jedině Crystallis. Protože jakýkoliv meal attack, který dostanete, vám zvyšuje o 20% armor a může se to nastakovat na 3x, což je paráda. A Arcane Orb je důležitý. Hodně lidí si říká, proč se tady jede tohle, ale jede se to na schvál takhle, že vás rotují 4 orby, který se jakoby ještě ten výbuch zdvojuje a dává to ten damage. Sami to uvidíte, je to neuvěřitelný. V pasivkách Unstable Anomaly, když to náhodou začne být hodně horký ta situace, Audacity zvýšený damage. Arkadynamo, to je super věc, protože vy když kástíte, tak vám to naháže 5 těchto staků a pak další spell, co dáte, tak je o 60% silnější a iluzionista, když vám někdo buchne více jak 15%, jak se resetuje teleport, když náhodou jde do tuhýho. Ještě jsem zapomněl tady tuhle věc, strašně důležité je Triumvirate, protože ten dává to, že k tomu je toho, že vlastně vy máte to Arkadynamo z pasivky, tak vám to nageneruje teda ten Triumvirate a ten způsobuje to, že Arcane Orb má, myslím, za každý stack je tady 180% větší damage, jo. Dost kecání, podíváme se na to, ať vám to nějak ukážu, doufám, že se na nic nezapomněla, to teďka docela říkám zamotaně, snad tam je všechno zase, co jsem řekl, protože to teďka mám hrozně v hlavě, takže vy si hodíte tohle, vyhodíte si to, hnedka si hodíte ty kolem sebe a jdete, jo. A jdete, hodíte si Chain Reaction, další bublinu a vidíte, a takhle se vlastně tenhle build jede, jenom prostě běháte přes bubliny. Je to takový novodobý Harry Potter, když se na to podíváte. Hrozně důležitý je, prosím vás, furt bariéru, abyste měli non-stop tu bublinu a hlavně furt si přemačkávat, protože není to tak, že vlastně ty orby, co máte, by fungovaly na bázi toho, že když to dáte, tak, že by byli na non-stop, jo. Oni jakmile jednou buchnou, oni můžou vybuchnout dvakrát díky ty zbrani, co tam máte, ale další věc, co je nutno podotknout, že pak je musíte znova vyvolat. Nemáte tady to točení non-stop kolem sebe, musíte to furt si to musíte vyvolávat. Důležitý, co se týče toho, kdy používat ten Explosive Blast, tak ho dávajte vždycky, když bude víc nepřátel, protože tam ho využijete nejvíc, jo. Vidíte sami, že to krájí neuvěřitelně a to nemám ještě nejlepší gír, jo. Kdybych měl úplně nejlepší gír, tak to dává úplně neuvěřitelně moc. Já doufám, že jsem vám to nějak přiblížil, říkám, hlídat si je tady strašně moc věcí, teda co uvidíte, co vám tady bude lítat, ale myslím si, že díky tomu je tenhle byl fakt unikátní a je to fakt strašná zábava, bude vás to bavit. Jakoukoliv otázku dotazně pište, já odpovím během dalších videí, díky za pozornost a mějte se. Dar!